po těch zkušenostech s buddhismem a s konverzí a pokřím se, tak jsem začal studovat nejdřív na Husově institutu teologických studií, což byla církevní škola, nebo je církevní škola, kdy jsem si nemyslel, že budu farářem, a tehdy jsem dělal grafiku, počítačovou grafiku, já jsem designer, tak jsem si myslel, že si doplním jenom vzdělání, a vždycky mě zajímala filozofie, psychologie a podobné věci, tak jsem si říkal, že by to bylo zkrátka zajímavé. A po prvním ročníku mi to všechno začalo dávat smysl a cítil jsem, my tomu říkáme vokace, povolání k tomu dělat duchovního. Pokračoval jsem tady na Husické teologické fakultě a rozhodl jsem se teda být farářem. Tak církev Československá husická, jako všechny ostatní církve v tom totalitárním režimu, vlastně měly znesnadněnou existenci, probíhala tady cílená šikana, persekuce, omezování veškerých aktivit, zvláště třeba s dětmi nebo takových těch, co šly mně ty církve. A to samozřejmě vedlo k obrovskému úbytku členů i kněžích. A ta církev, nebo obecně církve, po tom roce 89, myslím, byť jsem to nezažil přímo, ale tak to hodnocení zkrátka probíhá a reflektuje se, že čekali možná, že to půjde samo, že lidi budou toužit potom, aby se vrátili do těch církví nebo znova přihlásili, nebo lidi, kteří ještě byli členy formálními, ale že začnou znova chodit na bohoslužby a chodit. To se nevyplnilo. A tady si myslím, že ty církve do jisté míry vlastně trochu selhaly, to, že nenabídly vlastně tomu té společnosti a světu vlastně svoji, řekněme, cestu nějakým adekvátním způsobem. Vnímám dneska, a to je to, co jsme si mysleli, že potom v roce 89 možná nebude, pořád vnímám určitou propast mezi tím, jak fungují církve, nebo když to teda stáhnu na moji náboženskou obec, nebo církev jako celek, takže tam je propast, která generuje nějaké neporozumění, a pořád, když někoho pozvu do Husova sboru na faru, ať už na nějaké setkání, nebo na kulturní aktivitu zveme, nebo na vzdělávací akce, tak pořád překročit ten práh fary je pro mnohé lidi do dneška velmi, velmi složité, zvláště v těch Sudetech, kdy ta historie ještě tak zvláštně přetrhala ty kořeny k tomu místu, a tak to myslím, že ještě takové určité specifikum. A podle mě hodnota člověka nejde prostě eliminovat skrze národnost nebo sexuální preferenci nebo příslušnost k náboženství. Takže já to s nimi nezdílím a věřím, a i tak, jak to pozoruju, tak není málo těch, kteří stojí na opačné straně. Tu víru, kterou sdílíme společně se všemi křesťany, je i víra v to, že každý člověk je Bohem milován a je tak, jak je, tak je stvořen a tak je v pořádku, není potřeba ho měnit, a je zván do té jednoty s Bohem. A o to se snažíme. Třeba teď jsme měli, dlouhé roky jsme zaměstnávali romského pána, který byl bezdomovcem, tak jsme se ho snažili začlenit a myslím, že se to podařilo. Teď je pokračoval dál někam do Svitav, kde působí a žije v evangelickém sboru. To znamená, to jsou ty malé kroky, které vnímám já, které můžeme přinášet té společnosti v tom spojení lidí a prohloubení jejich životu společnému.
co je pro mě třeba osobně stále výzvou, je, jak vlastně unést to, co ta demokracie přináší, jak unést ty různé postoje a názory, které jsou někdy diametrálně odlišné, třeba v rámci té jedné komunity, jak určitým dialogem a nějakým pochopením vlastně spolupracovat a být dohromady.